Hrajou tak moc random, že asi nedávají nic. Hrajou, no kam, ale já vám to říkám. Vy se třeba nám smějete, když prostě prohrajeme proti totálním debilům, kámo, ale prostě čím větší si debil, tím hůř se proti tobě hraje, kámo. Jakože prostě tady tito lidi jsou jako debilové, prostě. Chápeš?